Vítejte u nového videa. Dnes jsem si pro vás připravil jednu novinku, která je sice nějaký měsíc už venku, a doufám, že vás bude bavit, protože bude pěkný masakr. Já jsem Trpouš a tohle je můj komiks. Nesnáším pohádkov a jestli nezemřela, tak vyšluje dodnes. Jak na začátek pokaždé říkám, tak jedná se o Image Comics, který vyšel v roce 2016. Poté u nás do češtiny nám ho připravili Krev Comics, jak jsem už zmínil, minulý měsíc, tedy někdy v květnu letošního roku. A celkově se jedná o komiks, který má 136 stran a vyšel u nás jako trade paperback, tedy v té brožované formě. V USA potom vyšly další 3 díly, takže celkově jsou 4 díly, které tady můžete teďka momentálně vidět. A dále pak vyšly ještě jako dva hardcovery, tedy jako pevná vazba, a je to jakýsi sborník, kde jsou i nějaké bonusy navíc. Tedy jedná se poměrně o povedenou sérii od Image, a co jsem měl možnost vidět teď video na komiksáři, tak byl tam vlastně speciál Volejte ředitelům, tak zhruba v půlce videa zmínili, že komiks měl poměrně velký úspěch i u nás a že se plánuje tedy druhý díl i na tento letošní rok, zhruba někdy v polovině tohoto roku, tak uvidíme, zda vyjde i u nás, takže můžeme se těšit rovnou i na druhé pokračování tohoto dílu. Celé to napsal a nakreslil Scotty Young, kterého můžete znát například ze série Racket, Chlupatý a Nebezpečný, které vyšlo u nás od nakladatelství Krev. Případně spolupracoval s Neil Gaimanem na sérii Čaroděj ze země Oz. Případně v USA vycházel od Marvelu Deadpool, série, která vznikla od roku 2018, vycházela, plus dalších mnoho Marvelovek. A co jsem chtěl říct ještě na začátek, že se jedná o takzvaný Massacre Comics, což si můžete představit, že tam bude hodně krve, budou lítat končetiny, budou odstřelovány mozky a je to všechno jaksi humorně zpracované, tady to zabíjení. A co jsem chtěl říct, jak já jsem se dostal vlastně poprvé k tady těm masakerním komiksům, tak mě bylo asi zhruba 10-11 let, kdy moje máma si od svého kolegy v práci půjčila Krev magazín, kde byl takový modrý mužíček, který se mě hrozně líbil, Lobo. A pamatuju si, že tam byla jedna scénka, kdy vlastně všechny pozabíjela tak a říká: krční páteř dupne, když se na ní dupne. A já si pamatuju, jak mě bylo těch 10-11 let, běhal jsem po pokoji a byl jsem úplně něco nadšený, křičel jsem to tam, no blázen. No snad to na mě žádný dopad nemělo, myslím si, že snad ne, ale co nás zajímá, tak je tento komiks, jak vypadá, jak dopadl, tak pojďme se teď podívat zblízka. No a jdem na to, začínáme opět obálkou, kterou nám nakreslil opět Scotty Young. Dále pak Hřbet, zde vidíme číslování 1, takže vidíme, že budou další díly, jak jsem mi zmínil, bude ta 2 a zadní strana knížky. Takže jedná se o brožovanou, teda ten trade paperback, a i hned, když otočíme na první stránku, tak vidíme, co nás může čekat. Myslím, že okamžitě máme jasno, o čem ten komiks bude, jaký to bude, co si můžeme toho představit. A opět jako začátku, jako vždy, bych chtěl strašně moc poděkovat všem krvákům, kteří nám tento komiks přeložili, přichystali do českého jazyka. Michal Talián překlad, moc krát děkujem. A co se týče příběhu. Jedná se o holčičku Gertrudu, která nějakým způsobem se dostane do toho kouzelného světa. Příběh teda letí strašně rychle, opravdu jako torpédovým tempem, takže nenechá vás moc vydechnout. A jak se do toho světa dostane, tak je k ní hnedka přidělaná tak kouzelná bytost, taková moucha Láďa, který má pomáhat. Všichni čekají, že bude splnit nějaké úkoly, které by měly zabrat zhruba 1 den, a dostane se z tohoto světa, pobaví se, dá si cukrátka a bude veselá. Bohužel Gertruda je jaksi neschopná tohleto celé zvládnout a bude zde tady trčet 27 let, takže dá se říct, že dospělá ženská v malém těle, malé holčičky. Získat tedy klíč, kterým by se dostal zpátky do našeho světa. Je zde vládkyně pohádková Mrakéta, kterou už to také přestane bavit, že tady pořád Gertruda je zavřená v jejím světě. A uvidíte zde několik stránek na obě dvojstránky, když to tak řeknu, které jsou opravdu nádherné, detailní, to se mně strašně moc líbilo. Moc bonusu na závěr zde není, tak jsem vám chtěl aspoň ukázat sešitovku 3, tak její obálku nebo její start, tak tady vidíte jenom moc pěkný obrázek, ten se mně líbil, takový disturbing obrázek. A na úplný závěr můžete vidět některé z autorů, jejich karikatury a něco si málo si o nich přečíst. A to byl komiks Nesnáším pohádkov. Myslím si, že komiks si splnil přesně to, co se od něho očekávalo. Zábavná mlátička, skvěle nakreslená, skvěle vybarvená, kolorovaná. Pokud hráte nějakou odpočinkovou mlátičku, u které se zasmějete, pobavíte, tak myslím, že to je přesně pro vás. Já osobně mám hrozně velkou radost, že čím dál víc vychází Image komiksů v českém jazyce.
a celkově, že u nás prostě ten jejich prodej, jakýsi zájem prostě o Image Comics se postupně zvedává, takže to je hrozně super. Jak už jsem zmínil z začátku, budeme nás čekat i druhý díl, což je super. Doufám, že se dočkáme všech 4. Já si určitě čekám, že pořídím všechny 4, pokud vyjdou. A napište mi dolů do komentů, jestli vám ten komiks líbil, nebo jestli si už ho pořídili, moc rád se podívám na vaše komenty. A já se na vás budu těšit zase příště. Čau!